přenos vyhladil 50% všech živých bytostí. Prohráli bitvu. V říši kvant to funguje jinak než tady nahoře. O čem to mluvíš? Že čas v říši kvant plyne sakra jinak. Ale válka ještě neskončila. Mám to. Plně funkční časoprostorová GPS. Naschle za minutku. Jsem nevyhnutelný. Do boje. Avengers Endgame. Příští pondělí na Nova Cinema.